Ahoj, ještě než začne samotný video z New Yorku, tak bych se chtěl hned takhle na začátku jenom rychle omluvit za to, kdy tohleto video vychází, protože vím, že je absolutně trapný vydávat cestovní videa víc jak po půl roce od té doby, kdy jsem se vrátil. Bohužel jsem se k tomu dřív nedostal. Vím, že jsem trapnej, omlouvám se, na druhou stranu si myslím, že na cestovní videa se dá koukat vždycky, takže věřím, že si to svoje diváky najde. A já musím říct, že tohleto už si dokončit jenom z toho důvodu z čistě osobního, což znamená to, že já to chci mít někde na YouTube, aby se na to třeba někdy podíval, a doufám, že to pobaví i někoho z vás. Budu rád, když dáte like, když se vám video bude líbit. Mějte se, užijte si to. Tak Staten Island Ferry máme za sebou. Jsme na ní šli především kvůli tomu, aby jsme viděli sochu svobody, protože i ten pohled právě z té vody stojí za to. A na sochu svobody jako takovou bychom sice rádi šli, ale lístky jsou vyprodané opravdu na několik měsíců dopředu, takže to úplně jaksi nešlo a nějak jsme to nezvládli. I v rámci toho, že tu naší cestu jsme začali plánovat poměrně pozdě. Každopádně mě vždycky ta cesta nebo ta jízda na těch lodích, ta plavba na těch lodích hrozně baví, protože vždycky to na mě působí hrozně uklidňujícím dojmem a hlavně ten pohled na New York zase z té lodi je zase trošku odlišný, než když tady chodíte v těch ulicích. Každopádně, my už teď míříme na Wall Street, kde se taky porozhlídem, kam se moc těším, a potom si asi dáme oběd a uvidíme, jak bude, jestli bude pršet nebo ne, možná nějaký nákupy, uvidíme. No, zepředu se k Bejkovi asi nedostaneme, tak aspoň jsme si šáhli na koule. No a tohleto je Trumpův house. No a dokonce jsme tady potkali i místního vlka z Wall Streetu. Teď už se jdeme podívat na další dominantu New Yorku, na kterou se já hrozně moc těším, a to je Brooklyn Bridge. Sice už jsem to z větší části vyčistil, ale Martin na mě právě vysypal svůj oběd. Ale pokud jste někdy byli na dovolené s Martinem, tak se nám 100% stalo to samé. Tak nás právě zastihla příšerná průtrž mrače, která teda teď už končí, tak jsem si řekl, že natočím ještě vstup. Ale původně jsme ještě takhle večer chtěli jít právě do toho muzea, do kterého jsme chtěli jít dopoledne, ale bohužel kluky chytla taková trošku nákupní horečka. Kovy si tady nese asi 3 miliardy tašek, House si nese taky někde, co nejsou vidět. Takže jsme to jaksi nestihli, takže se tam určitě vypravíme jeden jiný den. Ale každopádně teď už jdeme na hotel, protože si tam kluci právě nechají ty věci. Já si musím převlít boty, protože když se podíváte, tak moje boty jsou absolutně a totálně promočený, a pak se půjdeme asi někam najíst a myslím si, že už to dneska tam zapíchneme a že už dneska nic jinak zajímavého dělat nebudeme. Vidíš to?
Wow. Jsem ustlal, dobrý, ne? To byla uklízečka, že jo? Jo no. Tak jo, věci máme na pokoji, už se setmělo, dokonce i přestalo pršet a teď míříme někam na večeři. Konečně jsme našli místo, kde se najíme, už tady bloudíme asi 20 minut a nakonec jsme se rozhodli, že si dáme prostou, jednoduchou a obyčejnou pizzu na rohu. Dobré ráno, je tady další den v New Yorku, tentokrát už tuším třetí, tyjo, hrozně to letí, ještě tady máme necelý 3 dny v podstatě. A dneska nás doufám čeká to muzeum, který jsme včera vůbec nezvládli, je to tady to muzeum, který vidíte za mnou, 9/11, docela se tam těším, jsem zvědavej, možná se dozvím zase nějaký nový informace, ačkoliv jsem už o útoku 11. září 2001 viděl hodně dokumentů. A potom nás dneska čekají ještě nějaký vyhlídky, doufáme, že stihneme třeba Empire State, něco takového, takže dneska to bude rozhodně zajímavý a máte se zase na co těšit. Tak jsme právě vylezli ven z muzea a já musím říct, že to pro mě byl opět další jako velký zážitek tady v Americe. Já už jsem o tom mluvil sice v prvním vlogu, ale myslím si, že je dobrý to zmínit i teďkon. Já, když se tohleto stalo, tak vlastně kluci, kteří tady se mnou jsou, Houseovi tuším bylo snad 9 nebo 10, Martinovi podle mě snad 3, jako mu snad taky a pravděpodobně i dost z vás bylo takhle málo, ale mě bylo 15 a já jsem to vnímal docela už jako solidně a fakt si ten den pamatuju hrozně dobře a to procházení tady tím muzeem, kde vidíte ty autentické věci, kde vidíte prostě ty rozbořený auta rozbitý, zničený, kde vidíte ty vzkazy těch, já nevím, obětí nebo těch pozůstalých. Nějak to tam na mě hrozně padlo, několikrát jsem měl na krajíčku. Podstatný je, že tady fakt umřelo strašně moc lidí, strašně moc rodin to poznamenalo, že jo, nejenom samozřejmě je strašný ty smrti, ty úmrtí těch lidí, ale strašně moc je hrozný i to, jak spoustu, nebo kolik lidí to muselo poznamenat jakoby do budoucna tím, že ztratili tátu nebo mámu, nebo nedej bože oba dva, nebo já nevím co všechno. A je to prostě hrozný a to je asi všechno, co bych k tomu dodal. Já teď mám takovou divnou náladu z toho, takže se omlouvám za tenhle ten divný vstup, ale potřeboval jsem to ze sebe nějak dostat. A já už budu za 5-10 minut v pohodě, každopádně jsem se s váma chtěl podělit o tyhle ty moje pocity. A jestli tady někdy v New Yorku budete, tak si sem určitě zajděte, protože asi žádný dokument nemůže vynahradit to, co tady uvidíte v tom muzeu. A fakt to za to stojí a bylo to asi nejlíp utracených $24 v mém životě teda. Takže díky. Už jsem se trošku uklidnil, takže ještě bych chtěl dodat jednu věc, kterou jsem chtěl říct. A i když to zní jako velký klišé, tak si myslím, že přesně v těchto situacích si člověk uvědomí, jak jsou některé věci v životě malicherné, jak se hodí za zbytečnostma, za naprosto nepodstatnýma věcma. A myslím si, že by trošku mám teď chci promluvit do duše ve světle prostě tady toho, co jsem teď viděl, že by si měl člověk vážit prostě toho, co má, měl by si vážit lidí okolo sebe, měl by být šťastný za každý den, když s nima může být. A mě už se hrozně stýská, těším se domů. Měli jsme tě rádi, hele, ale my máme už fakt velký hlad, tak čau. Já myslím, že když tak za 3 hodiny přijdete, já fakt budu dělat to samý. Máme po obědě a teď zpátky do víru velkoměsta. Jak vidíte, je tady strašně moc lidí a my teď směřujeme k Madison Square Garden, který si prohlídneme jenom tak zvenku a potom pravděpodobně půjdeme na Empire State Building.
Teda doufám, že tady nemusí být rezervace, stejně tak jako na Sochu Svobody. Nebo jsme v hajzlu. Nesmí být. Nesmí, prosím. Tak právě jsme došli na místo, kde dřív jezdila nadzemka a teď tady z toho udělali takovej, v podstatě dá se říct, chillovací park, je tady teda mega raketa lidí a je tady hezký prostě takový zelený místo, kam si můžou jít právě amíci nebo tady místní New Yorkčani, jenom tak začilovat, válet se po trávě a je to tady fakt hrozně pěkný. Tak Highline máme za sebou a já musím říct, že to byl zase hezký zážitek. Je to příjemná změna po tom chození v těch ulicích mezi těma barákama v tom bordelu, který tady v New Yorku docela všude je, se projít takovýmhle čistým městským prostředím a musím říct, že to byl fakt pěkný nápad něco takového z nevyužitý nadzemky nebo z nevyužitý dráhy z nadzemky udělat. A my už teď s klukama jdeme na zmrzlinu a potom máme zarezervovaných na 8:45 tuším večer právě Top of the Rock, což bude mega hustá vyhlídka právě in Empire a uvidíme noční York. Ale teď už jdeme na tu zmrzku, doufám, že nějakou pořádnou a dobrou najdeme. Mimochodem asi znáte tuhletu fotku, jak tam sedí ty pánové na takový tý velký železný traverze, tak to je fotka ze stavby právě tady té budovy. Tak to Top of the Rock je za náma a já musím říct, že tahle ta vyhlídka byla naprosto neuvěřitelná, protože pohled na zapadající slunce nad New Yorkem a potom ten New York po setmění je opravdu skutečně neuvěřitelný. Vím, že to říkám pokaždý, ale je to tak. Jediný, co je trošku škoda, co už jsem v jednom vlogu říkal, je to, že prostě prostřednictvím těch našich kamer to nemůžete prostě vidět tak, jak to vnímáme a vidíme my, protože opravdu těma vlastníma očima je to absolutně dokonalý a nejlepší. Ale doufám, že se vám i přesto tenhle můj vlog líbil. Pro dnešek už to bude pravděpodobně všechno. Doufám, že se vám ten výhled líbil. Zítra nás čeká zase trošku jiná tvář New Yorku, protože zítra si dáme především parky, máme v plánu Central Park a potom ještě dáme možná nějaký Brooklyn Heights, něco takového, ale to ještě není jistý. Uvidíme zítra. Každopádně pro dnešek vám děkuji moc za zhlídnutí. Pokud se vám dnešní vlog líbil, rozhodně dejte like, budu za to hrozně moc rád. A budu se nás společně i s klukama těšit zase zítra u dalšího vlogu. Mějte se, ahoj! Čau! Ahoj!